Na 40% dětí vykazuje známky střední až těžké deprese, 30% dětí má úzkost a více jak 50% žáků 9. tříd v Česku projevuje známky zhoršené kvality života. I těmto problémům se bude věnovat první roční konference nejen o dětech a nejen pro rodiče, čím je krmíme, takové jsou, kde vystoupí řada odborníků, mimo jiné na duševní zdraví. Můj workshop je zaměřený na relaxaci a měl by právě dospělým ukázat, jak pracovat s nějakým nejenom výdejem a příjmem energie, ale vlastně hledáním rovnováhy výdeje příjmu energie. Záštitu nad konferencí převzala místostarostka městské části Praha 8 Vladimíra Lutková. Já bych chtěla opravdu z celého srdce pozvat všechny rodiče, pedagogy, sociální pracovníky, pracovníky prevence a všechny ostatní, koho zajímá téma vztahu mezi rodiči a dětmi. Ze statistik Národního ústavu duševního zdraví vyplývá, že v rámci vzorku průměrné třídy o 20 žácích hned 6 z nich vykazuje příznaky úzkosti, 8 z nich pak příznaky středně těžké až těžké deprese a 5 z nich potom vykazuje příznaky deprese mírné. Dívky potom trpí depresivními i úzkostnými příznaky oproti chlapcům více než dvojnásobně. My se asi nejčastěji potkáváme s problematikou sebepoškozování, ale i sebepojetí, nějaké hledání genderové identity, hledání nějaké rovnováhy ve vztazích. Podle statistik také celoročně vzrostl počet sebevražd o 6,5%. V roce 2022 si v Česku vzalo život celkem 1302 osob. Zvýšený počet sebevražd byl i u skupiny lidí mezi 15 až 24 lety. Výrazně vyšší tendenci vzít si život měli ve všech věkových skupinách muži. My dospělí sami v sobě bychom měli najít nějakou rovnováhu duševní a jak my bychom měli pečovat o svoje duševní zdraví, abychom pro ty děti mohli být nějak jako klidnou silou a nějakým příkladem a zároveň třeba i ty děti vést k tomu, aby se naučili odpočívat. Jak i v dnešním chaotickém a informačně přesyceném světě najít duševní klid, to se dozvíte na konferenci Čím je krmíme, takové jsou, která proběhne 25. dubna v Levitově mlýně od 9 do 18 hodin. Vstup je zdarma, napřed je ale třeba se zaregistrovat. Podrobnosti najdete na stránkách www.p8p.cz. Ondřej Švec, Televize Praha.